Milí diváci, fanoušci Národního divadla Moravskoslezského, já vás zdravím od divadla Antonína Dvořáka, kde aktuálně nehrajeme. A vítám vás u dalšího vysílání našeho divadla pod rouškou, tentokrát s baletním souborem, se solisty baletního souboru Národního divadla Moravskoslezského, kteří jsou rozmístěni po různých místech Ostravy, většinou o samotě nebo po dvojcích, pokud spolu bydlí, žijou nebo jsou pouze spolubydlící a mají připravené krátké choreografie. Tak se pojďme za nimi podívat. Tanečníci, stejně jako ostatní výkonní umělci, herci, zpěváci, muzikanti, jsou v tuto chvíli víceméně bez práce. Tráví svůj volný čas doma, zavření v izolaci, plní nařízení vlády a samozřejmě nám všem chybí jeviště, zkušebna, kontakt s vámi, s diváky i mezi námi navzájem. A proto se baletní soubor rozhodl pojmout dnešní den jako jakýsi happening optimismu, aby dodal dobrou náladu sobě i vám. Ostravský baletní soubor je tvořen z velké části především cizinci, ať už jsou to Poláci, Italové, Francouzi, Maďaři, Japonci. A ti mají současnou situaci samozřejmě ještě o něco složitější, protože musí tyhle ty zvláštní dny trávit v zemi, ve které pracují, a ne ve své domovině. Ale i přesto nevěší hlavu a vy máte díky tomu možnost sledovat jak fragmenty z inscenací, které jsou momentálně na repertoáru baletu, tak i vlastní choreografie, které si tanečníci připravili doma z dlouhé chvíle přímo pro dnešní den. Thank you.
A to bylo pro dnešek všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali, že jste byli s námi. Nestrácejte hlavu, držte se a už brzy se opět setkáme všichni v divadlech Antonína Dvořáka, Jiřího Mirona a taky v divadle 12. Mějte se hezky a nashledanou.